Tak. Jak to mám dělat? Tak to je fakt.
Thank you.
Shit. Fuck. Ale tak aspoň, že se mi nic nerozbilo. Shit. Jsem si nedal pozor na ty hapečka. Fuck me. Fuck. What the fuck, co to je za jméno, ty vole? Ah, tak sedí k tobě, sedí. Kek. Zdravím. Dej ti to tady změnit? Nějak tak, aby se ti to jako nasekalo. Doufám, že to tady nedělám zbytečně, ty vole. Shit, ty vole, to nastavení tady.
A tak ne, že jo, tak to není jenom pro tebe. Vsadím, že tam je mnohem víc lidí, jako co na to nemá internet. Jo, jede, no, tak nice. No, tak to teď budu streamovat asi tady. Že jo, tak to nemá cenu streamovat jakoby na Twitchi, když to tam najede většině lidí a... Myslím, že tady se mi dokonce ty videa, které jako, nebo ty streamy ukladají přímo na YouTube. Takže aspoň, až budu 40 letý dědek, tak se můžu podívat, jak retardovaný jsem byl. Shit. Jo, byla asi jediná. Však tam moc lidí ale nemluvilo, jako tak. A tak ono je to jedno, jestli streamuju na Twitchi nebo na YouTube, že jo. Jako, nemám na Twitchi rozjetý kanál. Tak. Kou Takashi má to chápu, že jo, to má jako na Twitchi nevím kolik těch followerů, ale... To zatím jako moc nahecoval, no. To streamování, takže... Takže mě to celkem bůřt. A když tady mě jde měnit ta kvalita, tak... To se mi líbí víc, jako, když si člověk může změnit tu kvalitu. Twitch má takovou tu věc, že prostě buď máš partnerství... A lidi můžou tím pádem měnit to, měnit tu kvalitu toho streamu podle toho, jaký má internet, anebo nebo pro prvních 7000 lidí, co mají jakoby nejvíc diváků, no, a nejsou partneři, to mají. No. A tak to tam určitě někdy bude, i když nebudeš mít jako, když nebudeš jako v těch prvních 7000, co se týká těch diváků, ale... Do té doby, ty vole, si myslím, že to YouTube je lepší, no. Uvidíme. Jak říkám, mě to úplně bůřt, jako, já tady tím nic jako nestracím, takže... takže, asi tak, no. Co jsi dělala dneska? Nějaké zajímavé věci? Povídej. Hej, víš, že já jsem byl včera, jak začal ten liak venku? Vicky mi napsala, ne? jestli nemám čas někdy, tak říkám, hej, dneska mám čas, ne? V 9 hodin, asi nebo o 9:30. No, tak zajdem ty vole na školňák, ne? Zachlastat. Tak jo, tak jsem jel na školňák, ty vole. V klidu, ne? Dvě hodiny jsme tam, myslím, seděli. V klidu, sice jsme viděli jako blesky z nějak, jako v dálce, ale jako hrom byl až jako někdy za nějakých dobrých 10-15 vteřin, ne? Tak říkám, no tak to je dobré, ty vole, začne mrholit, víš co, jak bude mrholit, tak si zajedu domů a bude fajně, ne? Tak ty vole, to byl největší omyl mojeho života, ty vole, hned od první vteřiny, co začalo chcát, tak začali chcát takové úplně nehorázné kapky, ty vole. Já jsem ani z toho školňáku nevyjel a už jsem byl druh mokrý, byl jsem tam jenom v košili, ne, jakoby neměl jsem mikinu nic. Tak jsem dojel domů, ty vole, mokrý jako svině. Ší, to bylo. Zpracovala, jo. Na čem? Čeho? U čeho jsi pracovala? To by mě zajímalo. Mamce? Aha.
Tak to potom jo. Tak aspoň se nenudíš. Kýpo. Oh fuck. A co vůbec dělá Máti? Ani nevím. Já o tobě vůbec nic nevím. Fňuk. Hej, tyjo, já budu muset zítra vstávat ještě dřív než normálně. To mě zabije. A budu stěhovat nabytek, takže ty vole, to bude zas. Aj. Hračky? No tak vidíš, ty jo, to je přímo pro tebe. Hračky pro děti. To je nice. Jakou si dělala nějakého, musíš mi udělat tučňáka, musíš mi udělat ší tučňáka, ší. Bolestivé na ruce? Tak ale jenom když jsi nešikovná, ne? Tyjo, teď jsem mohl expit na Sausanech, ale bohužel je to tam plné a já nemám skupinu, takže feels bad, man. Takže tady na expím tak do 45% a pak na to seru. A tak aspoň jsem vyzkoušel, jestli to s tím streamováním funguje. Jaké máš dojmy z téhle hry? Hej. Dobré, pozitivní, jako vesměs. Jako, nevím, no, opakuju to tady. Opakuju to úplně všem a jako, jestli uvažuješ na tom, jestli si tu hru máš koupit nebo ne, tak to nemůžu jenom než doporučit, protože jednak stojí jenom 30 euro a jako záleží jako, jaké hraješ hry, jo, ale jestli hraješ třeba klasické MMOčka, vidím tak asi jo, tak od ostatních MMOček se liší hlavně teda kombatem, že jo, prostě předvedu. Jo, najdu si tady nějaké monstrum. Jednak ho nemlátím po jednom a jak jsi asi všimnul, tak nemačkám jako 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, jo, ale prostě je to na komba, jo, takže prakticky jako kdybys hrál na gamepadu nějakou hru, třeba já nevím, Mortal Kombat nebo něco, tak každé to kombo má nějakou určitou kombinaci tlačítek, které musíš zmáčknout, jo, v téhle hře je to to samé.
A sam, jako můžeš si všimnout, že po jednom mobovi to nemá cenu zabíjet, jo? Že můžeš natáhnout víc. A k dalším věcem si zajdu trochu bokem a ukážu ti, co všechno tohle hra jakoby nabízí. Tak jo, tady bych měl být celkem safe. OK, takže první věc, co tě zajímá asi na té mapě, jsou tyhle ty body, jo. Ke každému takovémuhle bodu si můžeš najmout jakoby pracovníka, který bude jakoby pro tebe pracovat a bude místo tebe těžit prakticky. Takže když potřebuješ k něčemu flex, tak si ho můžeš poslat sem a on ti ten flex bude těžit, jo. Nebo prostě třeba pšenici, nebo tady máš prostě nějaký nějaké železo těžit, jo, nebo nějakou měď. Jo, můžeš si tam poslat vlastní pracovníky, prakticky nemusíš hnout ani prstem a oni ti je natěží, jo. A skladují ti to potom ve městech, jo, takže to je první věc, co je dobrá. Kombat jako v té hře, ne. V té hře je sice trochu jiný kombat, taky musíš mířit a podobně, ale v té hře je to furt jakoby 1, 2, 3, 4, jo, že prostě spely házíš prostě tlačítkama 1, 2, 3, 4, 5 a podobně. Jo, tady je ten kombat ještě trošku lepší než v té hře. No trošku, jako trošku dost, ale víš, jak to myslím, jo. Potom tady máš milion věcí, co jako můžeš dělat, jo. Můžeš si vydělávat třeba tím, že budeš rybařit, můžeš si vydělávat tím, že budeš nevím, že budeš obchodovat mezi městama, že budeš, můžeš si vydělávat samozřejmě tím, že budeš zabíjet monstra. Potom tu jsou věci jako processing, to je prakticky, že vezmeš třeba tu železnou rudu a potom ji vlastně předěláš na nějakou směs, jo, a kterou potom můžeš předělat už jakoby v ingoty. Sběratelství, to je snad jako jasné, že můžeš kacet stromy a podobně. Vaření, to je taky snad jasné, alchymie, to je snad taky jasné, training. Tohle jsem v žádné hře, jako v žádné hře, v žádném MMOčku zatím neviděl. A je to o tom, že vlastně si můžeš normálně tady po mapě běhají prostě divocí koně, všude po mapě běhají divocí koně. A ty vlastně toho divokého koně můžeš chytit lasem a potom ho postupně jakoby vycvičit, jo? A potom ty koně můžeš prodávat. Co je tu dál? Fishing, to je jasné, rybaření. Hunting, ten tu ještě není. Trading, to je to mezi těma městama obchodování. A farming, to je snad jasné. Funguje tu něco jako aukce, nebo jakým způsobem se dá obchodovat s ostatními hráči, jo? Funguje tu normální aukce. Máš to tady rozdělané, jo? Třeba abych si chtěl koupit třeba Yuria stav. Jo, a tady normálně obchoduješ. Nebo třeba nějakou Iron Ingot. Jo. Úplně normální aukce. Kdyby jsi chtěl jako na něco zeptat, tak se klidně jako řekni. Říkám jako na to, že ta hra stojí jakoby 30 euro, myslím, tak jako dostaneš určitě za to přes nějakých 200 hodin zábavy, takže já si myslím, že je to absolutně worth it. Jdu si zahrát jednu hru lolka, tak to ještě buď za 20 minut, no tak to nevím, jestli to budu za 20 minut, ale můžeš to zkusit. Jestli tady bude někdo, kdo si se mnou bude povídat, tak to budu ještě za 20 minut, jestli ne, tak to asi zapíchnu. A profese, například blacksmith, jakoby blacksmithing tu je, ale není to jakoby přímo profese, takže jakoby nejsou tu takové ty věci, jakože abys vykoval tohle, tak potřebuješ mít blacksmithing na 350 bodech, jo? To tady prostě není, ale jakoby kovářství tady
jako funguje normálně, jo, to. Ale zase, můžeš dát věci, prostě ty materiály na tu věc do tohohle skladu, jo, a můžeš si najmout jakoby vlastního pracovníka, aby jakoby dělal tu profesi za tebe. Což je podle mě lepší, protože jakoby víš co, nemusíš prostě hnout ani prstem. Prostě, jo, takže. Ale je tu, jako, kdybys to chtěl dělat sám, tak klidně můžeš. To samé se sbíráním těch věcí a podobně. Tak mluv o LOLku třeba, to je úplně jedno, nebo mluv o čem chceš, tady se nemusíme bavit zrovna o Black Desert. Potřebuju společnost, ale to je takové blbé streamovat a mlčet tady. Je to moc hardware náročné, tak záleží jak se to vezme, jo. Určitě jako bych to nehrál jako na nějakém starším dřevu, kde nerozjedeš ani třeba Counter Strike na 60 FPS, jo, ale jako taky na to nepotřebuješ počítač za 50 tisíc, jo, to určitě ne. Já nevím, dneska už je to prostě nějaké takové medium, bych řekl, prostě středně, ty vole, jak bych to řekl, no prostě nějaký midrange počítač, jo, takže nějaká i5, jo, nebo i3 po případě přetaktovaná, jo, nebo i ta i3 by možná stačila, jo, nějaká grafická karta, aspoň nějaká 2GB, jo. Můžeš úplně v pohodě hrát. Jestli mi řekneš jako svůj hardware, tak já ti klidně řeknu, jako jestli to rozjedeš nebo ne. Taky ti můžu půjčit na týden, jakoby když si koupíš hru, tak dostaneš season pass na týden, který můžeš půjčit nějakému svému kamošovi, který by si to chce třeba vyzkoušet. Prostě 4 jádro, no tak jako ono je docela důležité vědět, jestli máš Intel nebo AMDčko, jako prostě 4 jádro, ty vole, to je trochu široký pojem, jako. Jo, tam, jako 4 jádro to už je snad dneska každý procesor, jo, skoro. Krom jako těch noťasů. A 4 jádro může být AMDčko, které je 7 let staré, jo, takže to úplně moc asi nepomáhá, no. AMD Phenom, ty AMDčka by s tím mohly mít nějaký problém, no ale. No i když Phenomy byly docela dobré na to. Nevím, no tam to je těžké říct, jo. Já být tebou, tak se podívám na nějakou z těch stránek, která ti normálně jakoby řekne, jestli tu hru rozjedeš nebo ne, jo, ale. Nebo ti můžu půjčit jako ten season pass a zjistíš, jestli to rozjedeš třeba na minimum, jo. Tam je problém s těma AMDčkama je prostě, že ty MMORPGčka, prakticky skoro všechny, nevím o nějakém, který to nemá, využívají ve většině jako jenom jedno jádro, jo. A AMDčka jsou právě slabé ve výkonu na jedno jádro, jo. Tam prostě se každý dívá na výkon na všechny jádra. A ty MMORPGčka, jestli hraješ, tak tam se právě vyplatí do toho Intelu spíš, jo, ale tak jako zkusit to můžeš, že jo, nebo si to najít na nějaké stránce. Je to možné, jako že to rozjedeš, jo, ale určitě to nebude na nějaké vysoké FPSka nebo tak něco. Takže bych se mohl přímo podívat. To bylo Phenom X4. Phenom. Oh shit, kámo. Tak to si nemyslím, že rozjedeš, to určitě ne. Ale to nemá šanci. To mě mrzí, ale to určitě nemá šanci rozjet na tom procáku. Tracker, nazdar. Už jsi mi posílal ty shoty?
Bych na to možná tento víkend měl čas. Možná. V neděli. S tím něco udělat. Ještě to asi nedodělám úplně celé, ale... Spiky... Ne, jako ten procesor není... Dobrý prostě, ten procesor je hodně špatný. Teď, moment. Ty máš jakoby stolní počítač, pokud se nemýlím, že? Nevím, do stolního počítače ten procesor prostě, tam nemá cenu si ani tu grafiku kupovat k tomu. Ten procesor je prostě špatný. Ten procesor je fakt hodně špatný. Na dnešní dobu to je procesor tak na rok, dejme tomu 2005, jo, to jako určitě v roce 2016, jako tady to nemá šanci prostě rozjet nic, co je nad rok 2014. Fakt ne. A jestli si ho kupoval teď někdy, no tak to mě mrzí, protože zrovna prodávám svůj AMD procesor, který je sice jako taky docela shit, ale je jako třikrát lepší než ten, co máš. Za úplně stejnou cenu. Feels bad, man. Co, tak už jsi mi posílal ty časy, ty timery? Ty koko, ty vole, tenhle song ne. Cancer song. Asi toto. Jdu se zabít, ne, zabíjej se. Můžeš na brigádu. Už jsem psal? Ty vole, ještě sbírám, ale chystám se na to, něco jsem dneska nazbíral, no, tak. Ty vole, děláš na streamu, padej sbírat ty pentakilly, ty vole, ať mám z čeho to video dělat. Za kolik? Za tisícovku ho prodávám. A ten procesor, co máš, tak stojí nový nějakých 900 něco, jo. Nebo co jsem se aspoň teď díval, tak na Heurece, jo. Tak stojí, tak jako jeho cena 960 korun, nebo kolik tam bylo, jako to. To už když kupuješ procesor a vidíš tu cenu 960 korun, tak prostě to už víš, že to musí být buď nějaký úplně totální bullshit, nebo úplně totální bullshit, tady žádná jiná šance není. Shit. Feels bad, man. Ukaž tu tvoji postavu zblízka, počkej. Chceš blíž? Gandalf, ne. No asi jsem to dělal právě podle Gandalfa. Tak tu měl na jednom monitoru fotku a na druhém tu hru, jak jsem to dělal. To si radši zajed na dovolenou. Trvá jak dlouho, tyjo. Týden, aby jsi vydělal na nějaký prosák normální. No jako kdyby si chtěl nějaký pořádný, tak dělá jak týden, jo, ale... Když na měsíc sebereš nějakou brigádu, tak máš určitě jako i na ten Intel procák s nějakou normální základní deskou, jako to... Se fakt jako nevyplatí. Nevyplatí se k tomuhle procáku, co máš kupovat jakákoliv grafická karta. Teda krom nějaké úplně bullshit karty, která jako ti stejně nic nerozjede, takže... To nemá cenu prostě. Dneska, když už si chceš stavět počítač, tak se vyplatí mít připravených aspoň těch 20 litrů, jinak jako to nemá fakt jako cenu. Si taky myslím, že je to super.
Ty vole, ale co jsem si všimnul, tak mi přijde, že YouTube má o hodně, ty vole, menší delay. Holy shit, YouTube má tak malý delay na tom streamu. Já jsem myslel, že to má třeba nějakou nevýhodu oproti Twitchi s tím delayem, nebo s nějakou tou kvalitou, nebo něco, vole, ale tady je prostě úplně všechno lepší, tak what the fuck. Asi chápu, že ti streamaři, co na Twitchi jako už mají nějakou tu fanbase nebo něco takového, tak jako asi nepůjdou zpátky, ale jako nějací malí streamaři, jako proč nestreamujou na YouTube, ty vole. Prostě může si tu člověk dokonce i tu kvalitu změnit, když na to prostě nemá internet, protože jako na ten Black Desert já mám bitrate 3500, jo, takže jako musíš mít 3,5 megabajtu download, aby si mohl čumět na můj stream, jo, na Twitchi, tady ne. Jo, tady stačí, když si prostě snížíš tu kvalitu a čus. Ale budeš natáčet na YouTube, nebo no a co teď dělám? Ten stream se uploadne rovnou na YouTube. To je právě další výhoda toho, že streamuju na YouTube. A tak jako natáčet, chápu asi, jak to myslíš, ale tady je hodně těžké jakoby natáčet videa z téhle hry, protože jako většinou už to někdo pokryl, jo. Sice možná ne česky, ale za prvé jako nejsem v tady té hře nějak jako dobrý, abych jako měl jako dělat nějaké tutorial videa nebo něco takového, a já nevím, co by lidi na téhle hře jako bavilo, že jo, tady tohle to můžu streamovat, že jo, prostě protože se tady s váma můžu bavit, jo, jak tady expím ty vole a zabijím monstra jedny za druhým, jo, ale jako jinak co tady na téhle hře krom tutoriálu bych měl jako točit, že tady jako ty vole těžko říct, no. Jako nechci být zrovna takový, víš co, že prostě zapnu frap, půjdu tady expit a budu jako 20 minut mlčet, že? No, to je grind, přesně tak, to není na žádná to. Jako tady maximálně tak nějaký tutoriál, jo, který bych udělal jako česky, místo jako, aby byl prostě tutoriál česky, jo, na YouTube, to jsem tady ještě nenašel, jo, ale říkám, jako nejsem tak zkušený jako v téhle hře, abych tady natáčel tutoriály, takže co je to za hru? Tahle hra se jmenuje Black Desert a je to MMORPG hra. Stejně jako Metin nebo Vovko nebo cokoliv jiného prostě. Teoreticky by ses na to mohl zaměřit. Tak jako, kdybych tuhle hru hrál stejně dlouho jako Metin, tak samozřejmě jako ta hra samozřejmě jako není ještě ani tak dlouho jako v Evropě, jo, abych i mohl hrát stejně dlouho jako Metin, jo, ale kdybych měl stejné zkušenosti, tak asi to točím, že jo, protože bych o té hře něco věděl, mohl bych nějaký ten tutoriál natočit, jo, ale jednak mi žádná hra nevydržela tak dlouho jako Metin, abych v ní nabral takové zkušenosti, maximálně tak Vovko, jo, ale tam jako co chcete natočit k Vovku, aby už to nebylo natočené, že? Kolikže ta hra stojí? Ta hra stojí 30 euro, jo? Což je docela hovno oproti tomu, kolik dneska zaplatíš třeba za Call of Duty, ve které máš jako 20 hodin contentu, jo? Já tady mám nahrané už kolik? Je to 500 hodin a nejsem ani v posrané půlce jako toho contentu, který už vyšel, jo? Takže si představ, jako kolik to contentu má, no asi. Takže jako, jestli na té hře strávíš 500 hodin, tak jako nemůžeš říct, že se nevyplatí za to utratit 30 eur. Což je nějakých 800. Jak to funguje? Funguje to jako úplně každé MMORPGčko. Vybereš si klasu a hraješ prostě, jako děláš questy. 600, no 600 to není, to je, euro je nějakých 27 korun, ne? Takže to máš 300 je 10 eur skoro. Nejsou to 300, je to nějakých 200, je to 279, jo, takže je to okolo těch 800. Hej, jako nevím, no, jako
Prostě hraje se to úplně jako normální MMORPGčko, že jo, prostě vybereš si svůj styl hry, jo, jestli tě baví prostě grindit, tak grindíš, aby si vydělal prachy, upgradeuješ si tady svůj gear, že jo. jako úplně každé MMORPGčko prostě. Nevím, kdybys měl nějakou jako přesnější otázku třeba, jaké jsou dobré způsoby si tady vydělat, jo, nebo jak si tady můžeš vydělávat, tak ti jako řeknu, jak si tady, jako několik způsobů, jak si tady můžeš vydělat, krom toho, že tady zabíjíš monstra 10 hodin a nic ti nepadne, jo. Je tu fakt jako nejvíc způsobů, jak si vydělat, v jakém, nebo prostě kolik jsem viděl v jakémkoliv MMORPGčku, co jsem hrál. Tady je prostě nejvíc, takže zeptej se nějak jinak, než prostě jak se to hraje, že jo. Hraje se to prostě jako každé jiné MMORPGčko. Hraješ Metina? Ne. Zapíchnul jsem to a zase na hodně dlouho doufám. Jako Metin to je taková věc, že prostě vás to přestane hodně rychle bavit. V Metinu prostě není ten content na to, abyste to prostě hráli několik stovek hodin a prostě nebylo to repetitivní, takže vás to přestane prostě bavit, že jo. Můžete jít po páté Razadora a nebude, a jako bude vás to bavit, ale když už ho půjdete po 50, no tak jako to už je jako trochu sketchy, no. Tam už to přestává prostě bavit a já nejsem jeden z těch lidí prostě, co budou hrát Metin jenom proto, abych si tam honil dig nad tím, ty vole, jak silnou mám postavu v PvPčku prostě. Protože to je nuda, jednak tam prostě potom už nejsou ani lidi, s kterýma si to PvPčko dát. Existují tam jenom války nějakých těch cechů, ty vole, které vám tu válku nepřijmou, protože vědí, že tam máte potom silné PvPčkaře a nevím, Metin prostě nemá cenu. Vyčerpat, jako na privátech samozřejmě, vyčerpáte content během pár hodin. Nebo pár desítek hodin, tak bych to řekl. Na téhle hře vám ten content vydrží třeba, nevím, i jako říkám, mám 500 hodin nahraných a nejsem ani v půlce, jo, takže bych se nebal, kdybych řekl, jako, že content vám vydrží na hodně dlouho. Tahle hra je jako 10 metinů v sobě. Jo, no, hrál jsem Ofík hrozně dlouho a priváty mi vydrží jen chvíli. No a tak zas ta věc u Ofíku je ta, že moment, tady najdu nějaký normální song. Mohli by mě přestat třeba zabíhat. Tak. Ale věc s Ofíkem je ta prostě, že tam je to zas až tak pomalé, že prostě než se dostaneš do toho nějakého endgameu, nebo ty vole, jako tam snad žádný ani endgame není, tak prostě tě přestane bavit expit, jako jo, takže Ofík je tak zdlouhavý prostě, že to není možné. Tak zdlouhavou hru, aby se někdo dostal do prostě endgame contentu na nějaký ten level, jo, tak nudnou hru jsem prostě ještě neviděl. Nehrál jsem tak nudné MMORPGčko, jako co se expení týče. Nechápu, jak někdo na Ofíku mohl tehdy na expit 105, jako. To je, ty kokot. Nebo tu 99, když byla první. Nechápu, jak to někdo mohl na expit, to je totální, ale absolutní nuda. Tím nechci říct, jako, že Metin je nějak špatná hra, jo, ale jako zažil jsem na ní jako úplně jako spoustu srandy a podobně, ale prostě už tam pro mě není co objevit, no, jako mám to prošle, ty vole, tam zpátky 10krát a jako jediné, co mě k té hře přiláká třeba po roce, po dvou, tak je ta nostalgie, no, za těma dobrýma věcma. Protože člověk má takovou debilní vlastnost, že prostě když
si na něco vzpomíná, jo, tak nějak nostalgicky, tak si vždycky vzpomene jenom na ty dobré věci, jo, takže já jsem tam potkal třeba jako Tekashi Ma, s kterým se bavím jako doteď, jo. No, a prostě spolu jsme měli úplně totální nespočet prostě takových těch funny momentů, u kterých jsme prostě brečeli smichy a podobně, ale jako, když už to člověk hraje, tak už zase to o něčem jinam, no. Jednak tam nejsou už ti lidi, co to se mnou hráli. Ti už jsou někde jinde, no zase. A není to bez nich taková prdel, no. Já mám 102 a nechápu, jak jsi to dosral. No tak ty vole, já tě nechápu, jak jsi to mohl do XP, fakt ne, ty vole. Jako to jsou borci ti, co to do XP, ale to je fakt jako nějaký úplně Resident Sleeper, protože to je fakt nehorazné, jak prostě XPíš furt na tom stejném místě. Prostě Vatery, nebo ty vole, nevím ani kde se dá XP ta 105, já si myslím, že nejlepší to bylo ve Vatery, jako. Shit, man, stravit ty vole 6 hodin ve Vatery, abych na XPil nějakých 8% ty vole z levelu, no tak to mě poser. Jo, teď je tam vlastně ta nová mapa, no, kde se může expit. Ale stejně. Shit. 13 hodin jeden level, ty vole. To mě pose. Jako tady do tohohle stavu taky přijdeš, protože v téhle hře není maximální level, jo, ale... Ale jako už od 50 je tady prakticky co dělat, jako je tady endgame už od 50 a ne jako od nějaké 60, kterou expíš, víš co, jako celý život. Znám prostě lidi, co to hráli jako 5 let a měli třeba 83, jo, a podobně. Teď je ten metin rychlý oproti tomu, co to bylo před, ty vole, nevím jak dlouho, co jsem to hrál, ofik. Pár let prostě to bude, jo. Teď je ten ofik fakt jako k neporovnání rychlý oproti tomu, co to bývalo. Jak tam ještě ani 105 nebyla a podobně. Byl prakticky nejlepší zbraň, byl, myslím, bitavák tehdy na PvPčko. No a nikdo ho neměl, všichni měli vílu. Teď je to ještě dobré, no, ale pořád bych to nechtěl hrát, jako. Jsou už fakt 10x lepší hry než je Metin venku. A Metin bych hrál jedině asi, kdybych na ty ostatní hry neměl počítač. Když možná ani potom ne, protože pořád je tu WoWko. Privátní servery WoWka jsou pořád víc WoW než privátní servery Metinu. Ach jo. ...85 level šamanku za 53 minut. Jo, jenomže kolik do toho strčil, aby takový rekord mohl udělat. To je další věc, jako Metin je tak pay to win, že to není možné. Já nechápu, jak to, že to ti lidi ještě hrajou. Si vemte, že kdyby oni vzali všechny ty peníze, co oni dali do toho Metinu za ty léta, co to hráli, tak normálně vyjdou buď s nejlepším počítačem na světě, nebo s nějakým decentním počítačem a hráli by třeba WoWko jako na oficiálních serverech a mohli by si dovolit prostě platit měsíčně ty, nevím, 300, to stojí, myslím, ty 300 měsíčně, aby si zahráli WoWko třeba. No, takže. Nebo by si koupili počítač, koupili by si tuhle hru za 800 a už by neplatili nic, no. Generálové bůhnutí, no tak to je radost, ty vole. Ta hra má ty generály už x let, ty vole, ještě furt jsou zabugovaní. Shit. Pěkné. No a říkám jako no, na Metinu jsem měl spoustu fakt pěkných vzpomínek, ale vždycky jak se od tam dostanu jako z Metinu po tom, co jsem kvůli nostalgie si ho šel zahrát, tak si říkám, ty vole, doufám, že už se k tomu nevrátím nikdy. Protože to je fakt největší bullshit, co jsem kdy hrál.
Ší. Ale fakt dobré vzpomínky, jako ty vole. Jako nikdy nebudu litovat, že jsem Metin hrál, jako, protože jako Takashima je jeden z mojich nejlepších kámošů ještě dneska. Potkal jsem tam Tess, Patrici, potkal jsem tam ty vole tunu prostě lidí, s kterýma si ještě dneska prostě napíšem a máme jako good time spolu, takže ahoj Honzo, teda doufám, že se jmenuješ Honza podle názvu kanálu. Jak se máš, Honzo? A jako nebojím se, já vím, že prostě teďkom si říkám, hej, Metin je tak shit hra a podobně. Doufám, že už se tam nevrátím, hej, ale už se vidím někde za rok, jak ty vole tam z koně zaražím mezerník a sekám nějaký Metin stínu nebo něco, jako to se nebojím, to se určitě stane, ty vole. Jako, ale nebude to snad v blízké budoucnosti, to snad ne. Jednou se vrátíš a skončil asi 100krát, no, tak ty vole, já jsem skončil tak asi 500krát, jako už. To bylo vždycky prostě, no jako já jsem obešel prakticky všechny české privaty, jako co do té doby byly, až doteď. Jsem skončil na Aurery a doufám, že už se tam nikdy nevrátím. Ší, to je fakt bullshit, no. A fakt jo, proč by dneska někdo hrál Metin? Já nechápu, proč to dělají, prostě i pro ty, co prostě mají nějakou úplně starou bednu, jako počítač, tak tu je milion jiných her, které oni můžou hrát, tak proč zrovna Metin? Můžeš mi říct, proč ty jsi vybral zrovna Metin místo těch prostě jako stovek her, které bys mohl hrát místo toho? Protože já si to neumím vysvětlit. Já si to sám neumím vysvětlit u sebe, protože já se vždycky vrátím k Metinu, když tady mám ty vole, nevím co všechno, jako Vovko, stovky prostě her, které mají lepší grafiku, lepší hratelnost, všechno. Neumím si to vysvětlit prostě. No jednak kvůli tomu, že mám fakt shit PC, když si to tak vezmu, ale ta nostalgie vždy si vzpomenu, jak mě přivedli kamoši a tak. U mě asi taky hraje prostě ta nostalgie tu největší roli. Já jinak nevím prostě, co jiného u mě hraje roli, protože jako já mám jako decentní počítač docela a jako stejně se k tomu občas vrátím, jo, takže se to není na dlouho, vždycky to hraju tak měsíc, potom už mě to nebaví a seru na to. Ale jako vrátím se, no. Nostalgie is too strong. U mě to je možná i kvůli tomu YouTube, protože mě jakoby ty videa na to YouTube baví dělat, ale prostě nevím, no, když hraju prostě třeba tuhle tu hru, tak prostě nevím co jako to, že co mám dávat na to YouTube, jako co za content bych měl tady z téhle hry udělat, že?
Dobře, sorry, jedu docela dozadu. What? Jako... Ty jsi to jako přetočil, jo, takhle. Tak to... Jo, to je taky cool docela, že ti to YouTube umožňuje. Ší. What the fuck? Musel si vysávat, tak to těli tu bratře. Kek. To já tu mám úplně nějaké... Najdeme nějaký song. Já si najdu nějaký song pěkný. Nějaký chill step. Ty vole, na to, že jsem to plánoval zapnout na 10 minut a už streamuju hodinu, tak to jsem se docela mysnul. A tak co? Dokud jsou tu lidi, s kterýma se mám bavit, tak to je dobré. Nějaké výhody, to má všechny výhody oproti Twitchi, když nejsi partner Twitche. Což jako... Jako to už bys musel mít docela dobře rozjetý ten Twitch kanál, aby se ti to povedlo. Jako to má fakt hodně výhod streamovat na YouTube, když nejsi partner. Fakt dost. Toto? To je dobré. Navíc, hej, na Twitchi, přísahám bohu, že delay na Twitchi je tak 10x delší než tady na YouTube, nebo aspoň podle toho, co já tady jako zkoušel, tak prostě na YouTube mám delay takových 10 sekund a na Twitchi to je přes minutu. What the fuck, Twitch? Předpokládám, že partneři to asi mají trochu jinak zase, ale ty vole, jako, Navíc ještě k tomu, když prostě streamuju na Twitchi, tak to, co právě teď streamuju, tak jakoby půjde na můj kanál, takže aspoň, hej, aspoň nějaká aktivita na tom kanále bude. My ne, něco napíšu a ty to hned přečteš. Je to jako možné, jako tady je to fakt úplně boží. Ten delay mi přijde. Že prostě... reaguju hned, protože jako ostatní lidi si myslí prostě na Twitchi, když streamuju, tak oni něco napíšou, nějakou otázku, že jo? A teďko prostě, když nedostanou odpověď, což já jako... Rád odpovídám na ty otázky do prdele, protože jako aspoň tady nemlčím a není to takové divné, že jo. Takže jako když neslyší tu odpověď na tu otázku, tak prostě ten stream vypnou, že jo. A tím pádem já si potom nemám s kým povídat. Fňuk. Takže jsem rád prostě, že je to tu takové, no. A... Jako fakt mi to tady přijde jako do... Fajn. Fajn mi to přijde. Kolik je hodin, ale? Už je 8? Holy shit. Člověku to nepřijde, tyjo, když... To, když není na té brigádě, ty vole. Hehe, jsem dneska dostal volno, protože... pršelo celý den. Ty streamuješ na Twitchi? No tak doteď jsem streamoval na Twitchi. Jako, říkám, tady ta hra jako se dá streamovat, že úplně v pohodě, ale
prostě nedají se točit videa na YouTube. Prostě normálně streamuju. No ale říkám, no, jako tady je to o poznání lepší prostě. Já nevím, jaký třeba vy máte internet, jo? Ale jako tady ta hra, aby prostě měla nějaký pěkný obraz, tak musím nastavit bitrate jakoby na 3500 kilobajtů. Což je docela jako dost pro mě, když jako žiju někde na vesnici. A jako pro hodně lidí, co by si chtěli na ten Twitch podívat, tak je to jako taky problém, že jo. A bude se jim prostě video sekat jenom proto, že nemají dost dobrý internet na to, aby to sledovali v tom bitrateu, jaký já tam musím nastavit, aby to nevypadalo jako skurvený Minecraft. A tady prostě to můžu nastavit na 3500, jenomže lidi si tu kvalitu můžou potom zmenšit, že jo, třeba na nějakých 240 nebo co já vím, 300 nebo 400 pixelů, jako 400p, což je úplně super, to jako na Twitchi nemůže nikdo nastavit, pokud není partner Twitche, což mě sere. Fuck Twitch. Někdy na Twitchi přijdu to omrknout někdy. Hej, jako mi přijde, že ani nemusíš, protože odteď budu streamovat asi jenom na YouTube. Protože s tou kvalitou mě to jednak sere, jako a... A sere mě to. A je to tady fajn prostě. Jako na YouTube ani nevím, kolik mám odběratelů, ale... Myslím, jako, že to bude nějak přes 1000 jsem měl naposled, co jsem se díval. Ježíš, tohle ne, ale... Pane bože, proč mi počil stepu jako první možnost, jako jede tahle... ...tuten shit? Holy fuck. Tam jde jen nízká zdrojová, ne? Ne, tam jde jenom zdroj. Když nejsi partner Twitche, tak jde jenom zdroj. Což je prostě, jako u mě 3500 bitrate, jo, takže jestli když stahuješ film, tak jestli ti to nejede 3,5 mega za sekundu, tak se prostě nepodíváš na stream bez lagu. Nebo aspoň ne na můj, jo. Což je jako docela fucked up, abych řekl pravdu, že to Twitch takhle má. Jo, já si myslím, že se to změní, jako, ale do té doby pro mě asi YouTube lepší volba. Navíc tady tím, že mám vlastně tady nějakých, nevím, teď před, nevím ani jestli je tam ještě přes 1000 odběratelů, ale tak to vidí prostě i lidi prostě, které nemám zrovna přidané na Facebook, že jo, v odběrech, myslím, že to jde vidět, nebo kde. Což je jako celkem cool. A jako přijde si popovídat víc lidí, takže... Já si myslím, že je to jako fakt v klidu. Taky potom s těma lidma, co se třeba dívají, tak jestli někdo hraje lolko, tak třeba potom si s nima můžu zahrát i lolko a podobně. Když budu zrovna streamovat lolko nebo něco. S přítelkyní třeba. 1710? To je dobré docela, tak to jsem nečekal. Ty vole, jak to, no i když, to je stejně jedno asi to číslo, protože i když jich mám jakoby 1700, tak aktivních z toho je tak
200 max. Maximálně 200. Jo, a když si to jako odečteš ještě ten počet, co má zájem se ještě na ty videa nebo nějaký ten content takový dívat, tak a ještě odečteš ty lidi, co jako to a zrovna mají čas nebo něco, tak dostaneš jako pár lidí, jako to určitě nemluvíme o nějakých desítkách lidí, to tady nikdy na tom streamu nebude, jo, ale i prostě lepší mít prostě takové dva aktivní, co se prostě nebojí na něco zeptat a prostě si pokecat i normálně, že jo, jako tak je lepší mít prostě dva takové diváky, než prostě mít 20 a neřekne z toho ani jeden, ani prd, že jo. No, já tady doexpím tu polovinu a už ten stream ukončím. Jsem to chtěl ty vole dneska dát jenom na zkoušku, jestli to tady pojede jako ten stream, jestli to nějak vykutím. A ty vole, už tady streamu hodinu a čtvrt. Shit, mě tady držíte, hoši. Ale baví mě to. No, to nevím. Jako, když si to tak vezmeš, tak hlavně tenhle kanál byl takový jako metinový, že jo? Cokoliv prostě, co není metin, tak většinou lidi na tomhle kanále prostě nemají zájem, takže to, když vezmeš potaz, jako to fakt nebude v desítkách lidí, ale jako říkám, i tohle je prostě fajn, fakt desetkrát, milionkrát radši tady budu mít prostě dva lidi, co se mnou prostě baví, než prostě milion, co prostě bude mlčet, jo, to je prostě na hovno potom jako takový stream dělat. Když jako se s tebou nikdo nebaví, tak prakticky můžeš jenom hrát a držet hubu. To je potom k ničemu, no. A tak jako, jestli se tenhle stream uploadne, tak nevím, jestli se na to třeba někdo podívá, že jo, a řekne si, aha, dobré, tak streamuje, tak třeba ho někdy chytnu, že jo, na tom streamu přímo. A přijde pokecat taky, to je, jako, je to cool, je to určitě cool. Pozitivní energie. Mysl je trochu lepší, no. A tak jako, je to prostě pro mě vždycky fajn, když si můžu s někým takhle pokecat, že jo. Kdo by spíš neměl radši prostě pokecat si s někým při expení, než prostě čumě tak na monitor. Víš co? Prostě tohle je resident sleeper jako to expení. A když si máš s kým pokecat, tak to takový kancer zase není, že jo? Akorát to příště musím pořešit nějak tak, ať mi ten stream tady funguje nějak líp a podobně. Dát tomu trochu normální popis a podobně. Jako teďkom jsem to fakt jenom tak narychlo zapnul, abych se podíval, jak to tady funguje a všechno. Příště už to bude o něco lepší snadno. Tak já mám volného času furu teďkom, že jo, já jsem udělal maturitu, takže já už mám prakticky prázdniny, ale chodím na brigádu, ale jako nemusím se odpoledne učit, nemusím nic, že jo, takže odpoledne, když zapnu stream, tak když někdo dojde, jako, tak určitě pokecám jako rád, velice rád. No tak kvalitu streamu to musíte posoudit jako vy, že jo? Vy, co se díváte, tak jako
jestli je zvuk dobrý, jestli se dá na to dívat, jestli je obraz dobrý. A tak. Jako nevím, já jsem ani neskoušel, jestli ten mikrofon mám nastavený pro ten YouTube jako nějak adekvátně a podobně. To se ještě všechno bude muset vyzkoušet. Ale dneska na to nebyl čas. Dneska jsem si říkal, ty vole, fuck it, já to prostě zkusím a holy shit. Říkám, jako já jsem měl v plánu zapnout ten stream na 10 minut, pořešit, jako jak to mám zapnout, jak, kde můžu hodit odkazy a podobně. To, že tady přijde někdo, kdo bude chtít pokecat, tak jsem nečekal. Byl nečekaný, ale milý vedlejší efekt. Obraz normální, pohoda, a zvuk mi přijde lépe než někteří velcí youtubeři. No tak taky, jako, nevím, jestli to jde vidět, moment. Mám mikrofon normální. Daří ti? Ale těší mě, no, že ten zvuk je jako, že ti to nerve uši. To by mě zajímalo, kolik třeba metinářů šlo na ten, na film Warcraft. Jestli je to třeba prostě neláká, když vidí ten film, že by si zkusili aspoň ten Warcraft zapnout. Mě by to lákalo, ten film byl jako fakt dobrý. A to je taková pohoda, hej. Fakt je to úplně pohoda. Tady nic neřešit. Pustit si nějaký chill step po expici. A tak jako. To bych se asi jako styděl vylézt na YouTube, ty vole, s nějakým mikrofonem z Teska. I když. Zase, já nemám co kecat, ty vole, když se podíváš na moje první videa, tak jsem to točil, ty vole, nějakým headsetem za nějakých 150 korun. Hold, nějak se začínat musí, že jo? Grafika ti to neutáhne? Jo, budeš mít nový počítač, tak to jo. To je úplně fakt ten nejlepší pocit pro gamera, když má nové železo, fakt, že jo. Znám ten pocit, je to dobrý pocit. Ty vole, když já jsem měl dostat ten počítač tehdy, jako z toho, co jsem si vydělal, když mi měl dojít. Ty vole, já jsem se potil, ty vole, už v tom autě, jak my jsme proto jeli. Já jsem se tak těšil, ty vole, tak jsem se těšil, nehorázně. Si to pamatuju ještě teď. Jsem byl posraný až za ušima. A hned co mi to přišlo, ty vole, tak jsem si uvědomil, že nemám žádné hry, které bych hrál. Feels bad, man. Tobě to neutáhne Vovko, no tak to je hodně špatné, no. To je
To je Feels Batman with a knife, teda. To je fakt špatné, no. Tak zas tak špatný jsem ho neměl, já myslím, že ten můj starý ještě vo v koutách. Shit, kámo, tak to tě litu, ty vole, teda. To tě fakt upřímně litu. A doufám, že se teda dočkáš, no, toho nového železa. Já prostě nemám rýmu, ale furt prostě si na streamu sahám na nos. To je fakt, prostě nevím proč. Teď mě svěděl. Ale předtím ne. Tak. Je tam 50%. Pane. Takže se zajdu ke koni. Můžeš si zahrát kostičky. No, tak aspoň něco, že jo. Když nic, tak aspoň něco. A tak jako Minecraft není úplně jako špatná hra, jestli myslíš Minecraft, jo, ale... To všichni hejtují jenom proto, že to hrajou malá děcka. Malá děcka s tou udělali nejhejtovanější hru v České republice. Hlavně ten, ty vole, jak se to jmenuje? Kurva, ten malý kid, co o tom zpívá. Jak se to jmenuje, ten kanál? Shit, ty vole, já jsem na to zapomněl. Jo, Mišovi šílenosti, ty vole. Holy shit, kamo. Ty vole. Kdyby Minecraft neměl žádný hate v Česku, tak tohle děcko způsobí, že by to byla stejně nejhitovanější hra v České republice. A tak jako samozřejmě je to horší, ty vole, než třeba tady ten Black Desert, že? Ale tak hold, musíš pracovat s tím, co máš, jako. Hej, co se dá dělat? Tak jo. Tak jo, takže díky za sledování, I guess. Já už to dneska ukončím. Už je pozdě. Musím jít do sprchy a podobně. Zítra ráno brzo vstávám. Takže jo, díky za sledování. Doufám, že se ještě uvidíme někdy třeba zítra. A měj se, nebo mějte se. Všichni čtyři, co se díváte.